je to umělecká síť. Takže rozhoduje umění, rozhoduje talent. Na Crowning Arts se mi nejvíc líbí to, že reálně člověk má šanci si vyslechnout názor od někoho, na komu třeba záleží nebo koho respektuje. Protože máme možnost se jako umělci setkávat a tvořit. Když ve správný okamžik na správném místě nepotkáte správného člověka, tak se můžete snažit sebe víc a nikam to nepovede. To nejtěžší vlastně na tom se prosadit je kontaktovat ty lidi a vlastně díky takovýhle sociální síti se tyhle ty věci dají udělat hrozně jednoduše. Propojuje umělce z různých oborů. A to si myslím, že pro další tvorbu je nesmírně důležitý. To je prakticky k zaplacení, dokud nebyla tato aplikace. To vlastně bude sociální síť plná opravdu kvalitního kontentu. Budou si tam umělci připadat jako umělci, nebudou se cítit jako prostituti. Pokud děláte s kamerama, pokud stříháte. Ať jsou to hudebníci, filmaři, výtvarníci. Je jedno, jestli to je vlastně zpěv, nebo malba, nebo herectví. I kdyby to mělo být zastřihávání stromků, tak je to jakákoliv vlastně duševní práce, když do něčeho vložíte svou duši. Umění může být ve výsledku i vychovat dítě. A to, co pro mě je umění, může být pro druhého člověka ošklivá věc třeba, jo? To je na tom umění hezký, ta svoboda. Kéž by tenkrát bylo něco takového, co dá tomu umělci možnost se někde ukázat a vyslechnout si názor od nějakých profíků. To by bylo mega. Dozvěděli by se o mě kupci, dozvěděli by se o mě jiný umělci. Lidi chtějí dělat umění a chtějí dělat hluboký věci. Musíte potom jít jak pitbull a když to milujete a děláte to srdcem, tak většinou toho dosáhnete. Pokud jste o tom vnitřně přesvědčený, tak prostě vypněte uši a dělejte to, čemu věříte. Je to těžká cesta, ale rozhodně stojí za to. Protože si myslím, že umění opravdu nemáme měřitelný podle toho, jestli jsme profesionálové, jestli máme školu nebo ne. Vyučí se elektrikářem a pak si řekne, já budu prostě umělec, má to v sobě. Takže takovýhle člověk by tady měl být a ukázat, co umí. Díky Crowning Arts lze pomáhat ještě něčemu dalšímu. Třeba nějakému charitativnímu projektu. Pokud si možnost tím jakkoliv pomoci, tak já jsem připraven. Pomáhat někomu je skvělý. A já se moc těším na všechny vaše nové filmy, na vaše klipy. Buďte kreativní, zkoušejte nové věci, vystupte z vlastní komfortní zóny, běžte na Crowning Arts a nechte se to ohodnotit. To je to, co jsem zkázal. Čau! Těším se na síť Make Snů, kde si budu prohlížet obrázky, poslouchat hudbu a objevovat nové věci, které nejsou na základě toho, kolik mají lajků. Potkáme se společně na Crowning Arts. Budu se těšit a zdravím vás.